Už asi rok probíhá rekonstrukce vstupní brány do Prahy a neb Černého mostu. Ale furt to vypadá tak hrozně, že se pro dnešní expres radši schováme za autobus. září 24. proběhlo otevření nové železniční stanice Zahradní město. Ve stanici zastavují osobní vlaky linky S9 a spěšné vlaky linky R49. Rychlíky do Tábora, Českých Budějovic a Českých Velenic se pak předají v polovině prosince. Díky celé stavbě jsme se tak po mnoha letech dočkali další tramvajové smyčky, která se nachází poblíž nové stanice. A aby toho nebylo málo, tak byl po 11 měsících otevřen revitalizovaný vestibul na Knížecí s novými eskalátory. Jezdíte na kole po silnici a vadí vám neohleduplná auta, která vás při vysoké rychlosti předjíždí často centimetry od řidítek? Parlament schválil novelu silničního zákona, která říká, že bude nově při každém předjíždění cyklisty na silnici nutné držet boční odstup alespoň 1,5 metru. Z pohledu cyklisty jistě vítané plus, které povede k méně konfliktům a vyšší bezpečnosti provozu. A to už jen díky osvětě, která spolu s diskuzí o zákoně probíhá. Na druhou stranu ale dopravci upozorňují, že na užších silnicích tento limit nelze splnit a pokud bude pravidlo tvrdě vymáháno, může způsobovat například zpoždění autobusů, které nebudou smět cyklistu na kilometrovém úseku předjet a budou se za ním muset sníženou rychlostí nekonečně plahočit. Od září a října došlo k výraznému posílení příměstských autobusových linek PIT, aktuálně do intenzit, jaké byly před rokem. Ovšem, jak se dalo očekávat, ne vše se obešlo bez komplikací. To by nám rozhodně mohli potvrdit obyvatelé Nymburska, kde poslední týdny dopravce OAD Kolín takřka denně odříkává i desítky spojů pro nedostatek personálu. Není shodou náhod, že stejný dopravce si na tyto týdny přibral výkony na náhradní dopravě za vlaky, kam řidiče posílá přednostně. Někteří dopravci ze stejného důvodu pro jistotu okamžité navýšení výkonu odmítli. Například společnost ČSAD Střední Čechy na relaci Praha Mělník jezdila celé září stále podle prázdninových jízdních řádů. Kvůli přeplněnosti spojů tak není výjimkou ani odmítání cestujících na zastávkách. Od 1. října ale již jezdí bez omezení. No a zatímco v PIDu se o neodjetých spojích vždy včas informuje, v takových Českých Budějovicích se o desítkách neodjetých spojů nedozvíte ani čárku. Tak to vypadá, že během příštího roku skončí jedna velká éra našich železnic. České dráhy se totiž chystají vyřadit z pravidelného provozu vozy typu B249. S těmi jsme se doposud setkávali na řadě regionálních linek, ba dokonce i na rychlících R17 na jih Čech. Díky velkému množství nově dodávaných vagónů a souprav však už stará Bčka nebudou potřeba. Ústecký dopravní podnik se jako první v České republice objednal autobusy na vodíkový pohon. Od společnosti Solaris odebere 20 autobusů v celkové hodnotě 302 milionů korun, což vychází na 15 milionů za jeden autobus. Polský výrobce má autobusy dodat do 420 dní od podepsání smlouvy. Nový nátěr PIT se začíná šířit jak morová epidemie. Vedle nových Solarisů dopravního podniku se autobusy v šedo-červené kombinaci poprvé objevily také u soukromého dopravce, a to konkrétně společnosti Lutan, která na Milovicku se svými minibusy provozuje linku 431. Léto nám pomalu ale jistě skončilo a spolu s ním se chýlí ke konci také výluková sezóna. Trať mezi muzeem a IP Pavlova již byla otevřena, takže už jen do půlky října nebudou jezdit tramvaje po části nábřeží Edvarda Beneše. No a to je vše. Teda zapomněli bychom na důležitou výluku. Od 23.9. do 31.10. je ve stanici Zákolany dočasně nedostupný označovač jízdenek PIT. No a já už se jenom těším, až se na novém zrekonstruovaném Černém mostě znovu setkáme. To ale určitě nebude dřív než u dalšího expresu, který vyjde už za 14 dní.